Zdravím vás, jak se máte? Já mám dneska pro vás jedno video, který si myslím, že je velice důležitý, protože my se nacházíme v době, která je velice chaotická, v době, kdy prakticky nikdo nemůže přesně říct, jak dlouho, kam a proč vlastně směřujeme a jakým způsobem se bude všechno vyvíjet. Je to něco, co za naší generaci vlastně je tady poprvé v takovýhle míře a i když život je neustále plný změn a vývojů a věcí, které se někam posouvají a my každý máme svoje osobní příběhy, tak tohle je takový globální velký příběh, ve kterém hraje roli věc, kterou ani v podstatě nevidíme a existuje na to spousta názorů. A já si myslím, že v takovýchto okamžicích je nesmírně důležitý vědět, že my nemůžeme vždycky ovlivnit věci, které se dějou tam venku, ale my můžeme ovlivnit naprosto přesně to, jaký postoj k ním budeme mít. A já si myslím, že tohle je přesně období, který ukazuje, jak umíme vlastně reagovat na ty věci, které přicházejí zvenku a jakým způsobem je umíme zpracovat. Jak umíme zareagovat na to, že přichází něco nového, něco nepředvídatelného a něco, co nebudeme možná schopni zvládat způsobem, který jsme měli naučený a o kterém jsme si mysleli, že takhle poběží až do konce našich životů. A my když jsme se letos objevili v březnu na Bali v Indonésii a zůstali jsme tam třeba půl měsíce, tak já jsem svojí ženě říkal, že vím naprosto přesně, že nevím, kam se tohleto celý vyvne, ale že určitě je to něco, co bude mít veliký vliv na to, jakým způsobem funguje celá společnost a jakým způsobem fungujeme my. A já potkávám hodně lidí, kteří mají pocit, že čekají na to, až se to zase vrátí, až se to zase vrátí do toho normálu. Ale ono už se to nikdy nevrátí. A budou věci fungovat jinak a není jinak vždycky špatně. Není to vždycky dobře, není to vždycky špatně. Je to zase jenom o tom, že lidstvo a vůbec celá planeta a vůbec celá společnost se posouvají někam mnohem dál. A nikdo nevíme, jak dlouho to bude trvat. A já bych vám chtěl nabídnout jednu příležitost, protože my za týden odevíráme, nebo za pár dní odevíráme další ročník tréninku elitních koučů. A já si myslím, že potom po mý zkušenosti s tím, kam jsme došli s tím současným ročníkem, kam jsme došli s lidma, který tím už teďka v tuhle chvíli prošli a mají za sebou celý ten rok, tak vidím, že to udělalo obrovský změny na tom, jak ty lidi uvažujou, jakým způsobem umějí pracovat sami se sebou a jakým způsobem změnili svůj život a uměli ho přizpůsobit těm podmínkám, které vlastně teďka jsou. A je to pro mě jedna z nejzajímavějších věcí, které v současné době dělám. A je to něco, čím se chci zabývat i do budoucna. A je to něco, co mě dává veliký smysl právě proto, že to dává obrovský přísun informací o tom, jak člověk funguje, bez rozdílu na tom, kde vyrostl, v jaký kultuře se narodil, jakým jazykem mluví, jakou filozofii vyznává a jakým způsobem uvažuje o tom světě venku. Protože existují věci, které na pozadí jsou vždycky pro nás úplně stejné. Kde ta mysl a ten celý náš jakoby mechanismus té psychiky a psychologický mechanismus funguje a jakým způsobem nás řídí věci a síly, o kterých ani nevíme, že existují. Je to něco, k čemu mám obrovský respekt, co se mi strašně líbí a já můžu říct, že zájem o to posouvat se dopředu a umět zvládat ty vnější situace a to, co se odehrává uvnitř v nás, si myslím, že v nejbližších letech bude hodně nahoru, protože samozřejmě když se nám ztrácí půda pod nohama a když se nám rozpadají věci, na které jsme byli zvyklí a struktury, kterými jsme fungovali možná po desetiletí, tak potom to nejcennější je to, co máme uvnitř a to, jak s tím umíme pracovat. A tohle bych vám chtěl nabídnout, chtěl bych vás pozvat na jednoroční cestu, kdy dochází k proměně a nastartování procesů, který začnou nám pomáhat uvědomovat si situaci, ve které jsme jiným způsobem, umět pracovat sám se sebou a umět pracovat s dalšíma lidma. A vytvořit si možná úplně novou práci nebo nový způsob práce s lidma, který nás může hodně obohatit a hodně posunout. Takže jestli jste to vy, jestli vy jste člověk, který uvažuje o tom, jak změnit svůj život, jakým způsobem, jak se naučit reagovat na věci, které přicházejí z toho vnějšího prostředí jiným způsobem, jak se naučit věci, které používá přímo Tony Robbins a lidi, který si nesmírně vážím a se kterými já to studuju, tak
vás zvu do ročního tréninku elitních koučů, kde máme ještě pár volných míst a začínáme právě ve čtvrtek 29. října. A je to nějakým způsobem cesta, která si myslím, že hodně odevře a hodně vám dá. Mějte se krásně a těším se na vás. Ahoj.